To je krása, to je nadělení. Uděláme smaženici. Mámo, něco mi tady na krku svědí. Jej, Dávid. Já se mi podívám. Jej, Dávid, to tak bylo klíště. Tak já si na to radši lehnu. A podívej se mi tam, prosím tě. Já nic, moment. Já nic nevidím. Počkej, já zavolám tátu. Táto! Co se stalo? Proč on tady leží? No, klíště ho štíplo. Kde? No v lese. Luno, kde to je? No na krku. Podívej se, já nic nevidím. Já nic nevidím. No já ti půjčím brýle. Dívej se pořádně. Jo, je to tam. Je to tam. Je velké. Nic moc. Potřebuji Petrolej. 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 Myslíš, že petrolej? Vykroutíme ho. Namaž ho a vykrouť. Ale pozor na hlavičku. Vykruť ho. Ale prosím dej. Proč jsi srodil? Musíme pozor. Pomalu, prosím tě, ať mu neodvíš hlavičku. To je spadlo. No kde je? Kde je? Kde je? Co to je spadlo? Synku, je ti dobře? To je ten táta hodnej, mámo. Že jo? Všechno v pořádku. Pořádku. Tátu, děkujeme. Volajte. To naše klíště, no.